Promiňte. Můžete mi pomoct, pane? Budu pracovat za jídlo? Dobrá. Tohle je jablko, jídlo. A já bych vás teď požádal, abyste tomuto muži umyl sklo. Práce. Člověče, já mu za žádný jabko to sklo mejt nebudu. Promiňte, ale tady není napsáno, možná budu pracovat za jídlo. Stojí tam, budu pracovat za jídlo. Jídlo, práce. V čem je problém? Hele, já to mejt nebudu a konec. Dobře, tak upřímně. Vy nechcete pracovat. Chcete jen albumždu, abyste měl nachlast. Nic proti tomu, alkohol má dlouhou a slavnou tradici. Kdybyste to řekl na rovinu, koupil bych vám pivo. Ale pokud držíte tuhle ceduli, uzavíráte dohodu o práci a musíte ji dodržet. Takže, tady je jablko a vy umíte to sklo. Hele, táhni do háje. Já na to tvoje jabko kašlu. Takže kašlu i na to auto. Takhle mi je po tvým pitomým jabku. Jelikož jste ode mě přijal jídlo, musíte umýt to auto. Umýjte ho! Pane Koudy, nezáleží se tak moc na tom. Tenhle blb tu lže a to na papíře. Lež já neprominu nikomu. Zvlášť ne psanou. Umej to zatracený auto. Zavři klapačku, nebo tě podříznu. Jestli odsud všichni hned nezmizíte, zavolám šerifa. No, to bych já nedělal. Mám rakovinu plic. Končím, zbývá mi 6 měsíců. Ale v nemocnici umřít nechci. To je dynamit. Sakra. Dost na to, aby všechno v okruhu 150 jardů vzalo za svý. A je mi úplně šumafuk, jestli umřu teď nebo pozdějc. A jestli vám ne, radši umýjte to auto. Dobře, dobře, pane. Já vám ho hned umeju. Ne! Umije ho on. Jsi magor nebo co? Umyj to sklo. Umyj ho. Umyj to auto. Tak dělej, no tak. Dobře, dobře, já ho umeju, ano. Ale vypněte to, já ho umeju.